Čau lidi, v tomto videu si ukážeme, jak upravit tento spínaný zdroj na směnotelný zdroj pro LED pásky. Začal bych nějakými parametry, je to zdroj 12V stejnosměrných, oproudu maximálně 1,2A, což znamená, že dá necelých 15W a vstupní napětí je od 100 do 240V. Má takovýto klasický konektor, který bývá u 12V zdrojů a úprava bude spočívat v tom, že změníme zpětnou vazbu nebo upravíme zpětnou vazbu, protože spínaný zdroj nefunguje tak, jak transformátor, kdy máme nějaký transformační poměr a podle poměru počtu závitů na primárně a sekundární cívce se počítá výstupní napětí, ale tady je výstupní napětí upravováno zápornou zpětnou vazbou. To znamená, že když zdroj zapojím do zásuvky, tak se rozběhne na plný výkon a napětí na kondenzátorech na výstupu začne stoupat. V okamžiku, kdy je napětí maximální, kdy je tam těch 12V požadovaných, tak zpětná vazba začne signalizovat na primární stranu zdroje. Pozor, už uber výkon, protože už tady mám 12V. Takže takhle se tam omezí vlastně střída pulzní šířkové modulace a tím pádem jede zdroj na menší výkon. Když zdroj zatížím, to znamená, že tady zapojím LED pásek nebo něco jiného, tak napětí na výstupu klesne a tím pádem zpětná vazba se přestane signalizovat, že už má dost, že už je tam 12V. Tím pádem se zdroj začne rozbíhat na větší výkon a až se zase dosáhne 12V, tak zpětná vazba se dá signál, už mám 12V, tento výkon stačí. Takže takhle to funguje a pro úpravu výstupního napětí tedy stačí upravit tuto zpětnou vazbu. To znamená, že ona už bude hlásit na primární stranu, že už má 12V, i když tam ve skutečnosti žádný 12V ještě dávno nebude. A to je celé, co musíme udělat. Možná vidíte, že tento zdroj je tak škaredě zalepený tavnou pistolí. To je proto, že jsem ho jednou opravoval. Na mojí facebookové stránce byl příspěvek o tom, jak jsem ho opravoval. Vlastně byl hodně měkký, neudržel napětí, takže stačilo vyměnit kondenzátory a zdroj funguje normálně. A já ho právě teďka používám pro LED pásky. Nicméně chybí mě tam možnost smívání. Takže já teďka s pomocí vysoušiče vlasů tento zdroj rozdělám, protože stačí to lepidlo nahřát a ono se pustí. A následně se pokusím překreslit schéma zdroje a tím pádem pochopit, jak funguje zpětná vazba a navrhnout úpravy. Takže teď si ještě prakticky ukážeme, jak funguje spínaný zdroj. Mám tady jak to připraveno měření, mám tady na osciloskop napojenou primární stranu zdroje, to znamená primární vynutí. A samozřejmě potřeba měřený obvod galvanického dělitu napájení osciloskopu, k tomu jsem použil tento transformátor. Transformátor mě tady sníží napětí z 230V na 120, což ale stále stačí, protože zdroj už funguje od 100V, aspoň podle toho, co píšou na štítku. Takže si ukážeme, jak funguje na prázdno a co se stane, když ho zatížím. Takže když teďka tady zapnu transformátor z zásuvky, tak můžeme vidět, co se děje. Tady jak to vypadá průběh napětí na primární cívce, nebo na primárním vynutí spínaného zdroje. Můžeme vidět, že tam nic moc není, že je to takto tlumené kmity vždycky jeden kmit a pak ještě tlumení v nějakém tom rezonančním obvodu, protože je tam ochrana transistoru právě před napětivými špičkami, které v takovém případě vznikají, a já zdroj zatížím. K tomu použiju tento 10-ohmový odpor, takže já zatížím na maximum, co mě dovoluje, to znamená při 12V na výstupu poteče 1,2A a já jdu odpor zapojovat. A v tuto chvíli by se mělo něco změnit, když tady zapojím konektor. Že teďka to vypadá úplně jinak, takže já zase tady zapnu auto, aby se to nastavilo na to, co se tam teď děje. Pohraju si s triggerem. Takže v tuto chvíli vypadá průběh nějak takto. Teďka opět odpojím zátěž a zdroj pojede na prázdno. Tak opět můžeme vidět tlumené kmity. Takže takhle to vypadá na prázdno a takhle to vypadá pod zátěží. Takže dalo mi to tady docela práci, protože ty součástky jsou hodně blízko u sebe a jsou to SMDčka, ale schéma mám překreslené, schéma zpětné vazby. Funguje to takto, jak jsem říkal, je tady napěťová reference TL431. Ach, ta je řízena pomocí tohoto odporového dělíče, takže já tady vyměním tento SMDčkový odpor, který má hodnotu 4,64 kΩ za odpor, který má hodnotu 2,100 kΩ a tady pak dám takto regulovatelný obvod s potenciometrem, ten má 10 kΩ, takže ho ještě 56 kΩ odporem paralelně omezím trošku, aby měl menší maximální odpor, abych nemohl tam dát moc vysoký napětí, a do série dám 330 ohmový odpor.
Takže zdroj mám upravený, tady mám takto kousek LED pásku, který teďka nejspíš pro vědecké účely zničím, tady jsem si na něj takto dal konektor. A připojíme ho ke zdroji. Zdroj teďka je vypnutý, takže já tady jak to připojím LED pásek a zapnu zdroj. Tak pásek naskočil a svítí a já jdu otáčet potenciometrem. Tak a vidíme, že to jas opravdu reguluje. Tady teda používám jenom malou část potenciometru, protože pásek funguje asi od 7V. Takže přibližně při těch 7V se rozsvítí a pak ho můžu plynule regulovat až do 12. Takže tady pozasínám osvětlení. Tak toto je plný výkon. A teď takto ubírám výkon pásku. A teďka už jenom dám zdroj dohromady a následně potenciometr dám do nějaké krabičky nebo do nějakého obalu, aby nevypadalo tak, jak vypadá teď. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, případně se přihlašte k odběru mého kanálu pro další podobná.